Dobrý den. Dobrý den. Já vás zdravím. Čelaj. S páskem. Čelaj. Spas, baš. A z galek dlouhožbou. Abychom se pozdravili alespoň, když se budeme bavit o Kurdistánu a o Kurdech, tak bychom se pozdravili v kurdštině. No, já se omlouvám, že moje jazykové znalosti kurdštiny navíc nestačí, pane doktore, ale tohle to je aspoň taková základní slušnost, tak jsem si dovolil vás pozdravit. Pozdravit ve vašem rodném jazyce. Já jsem za to vám vděčen a jsem vás pozdravil v češtině, takže... Děkuji. Já jsem si zase vzal lvíčka, aby bylo jasné, že já tady budu reprezentovat ten český pohled na kurdskou problematiku, kdežto vy jako rodilý Kurd a člověk, který se Kurdistánem a kurdskou problematikou zabývá celý život, nejenom zabývá, ale vlastně... Teď nechci, abyste se neurazil, abych vás nazval kurdským aktivistou, jo? Ale ona v poslední době jméno, slovo aktivismus nabývá spousty rozměrů, takže já řeknu znalce Kurdistánu a prostě rodilého Kurda, kurdského patriota. Díky moc, ale já sám sebe nevnímám jako kurdského aktivistu. Když jsem v Kurdistánu, tak jsem vnímán jako Čech. A když jsem v Čechách, tak jsem vnímán jako Kurd. Protože české dějiny, česká kultura a české prostředy poznamenaly moje osobnostní strukturu tak hluboce, že se snažím se i na tu kurdskou otázku se dívat z českého pohledu. To nás, jak vznikalo tenkrát Československo, role Masaryka, role ostatních mocností. A já si myslím, že ta struktura, jak vzniká stát, kdo jakou roli tam hraje, ten mechanismus se moc nezměnil. Dobře, vy jste v zásadě začal s tím mechanismem vzniku národních států. Já bych možná podtrhl to slovo národních, protože samozřejmě druhá polovina 19. století v Evropě je poznamenaná vznikem států, které se definovaly z hlediska jazykového, z hlediska kulturního, dejme tomu z hlediska náboženského a z hlediska nějakého území, které ten či onen národ tradičně obýval. Do jisté míry to Československo, které jste použil jako příklad, nebylo úplně povedeným státním útvarem, protože spojovalo samozřejmě ten tradiční státní spojení Čech, Moravy a části Slezska, které nám zbylo po všech těch válečných neúspěších. S těmi Horními Uhry, které zase pro nás tu naši státnost tak jednoznačně nereprezentovaly. Ale samozřejmě to bylo šťastné z toho úhlu pohledu, že ta česká kotlina i s tou Moravou vlastně tvoří, myslím, že na přes rok to bude 1000 let, jeden státní celek, který je definovaný tím územím. Takže ano, tehdy vznikaly národní státy, německý, francouzský, ty silné evropské státy a po nich se začaly tvořit i ty ostatní. Začal se tvořit ten český, Jugoslávci si vytvořili ten vlastní, ale ještě tenkrát netušili, že v jiné historické epoše prostě ten velký jugoslávský stát bude překážet a že se z něj stanou ty drobné státečky, tak jako tomu bylo. A to je právě ta determinanta, kterou já hledám, když se začneme bavit teď už u kurdské problematice. Je to to území, je to ten jazyk, jsou to ty kulturní tradice. Náboženství v tomto případě vynechme, i když převažujícím náboženstvím Kurdů, aspoň v té severní, západní a jižní oblasti, je sunnický islám. Takže vlastně bychom měli se vrátit trošičku do té historie a říct si asi, jakého původu Kurdové jsou. Já jsem našel tři možná vysvětlení. Ten nejméně pravděpodobný romantický, který je nazývá předchůdci Skytů. Ten prostřední, když to tak nazvu, který odvozuje jejich původ od Churitů.
a potom ten nejšířenější, který je považuje za v podstatě árijskou větev, velmi příbuznou s národem méckým ve starověké Perzii. Já si myslím, že tohle je spíš téma pro vás, pane doktor. Jestli dovolíte, ten vznik těch států, proč já vždycky porovnávám vznik třeba Československa tak nevyznikem Kurdistánu a vyznikem Kurdistánu, že v dějinách, řekneme, jsme měli impéria. Jsme měli Osmanskou říši, jsme měli Rakousko-Uherskou říši, jsme měli v Evropě ještě předtím Římskou říši a státní útvar těch struktur byla založena na říši. Tam se ta národnostní otázka nepřicházela vpředu. Národ ještě neexistoval, to byla říše a každý občan říše byl prostě, patřil do té říše, jako Pavel, že jo, svatý Pavel. Jeden z 12 apoštolů Ježíše Krista, který byl občanem Římska. A tím pádem pochopitelně nikdo se po něm nepatral, odkud pocházíš, jakou máš řeč, jakou máš víru, protože byl občan. A ty říše se definitivně rozpadly v té podobě s první světovou válkou. A následně začaly vznikat z těch říš malé státy. Pochopitelně národní státy začaly vznikat po francouzské revoluci. To je jiná věc. Ale z říš, bylo to po první světové válce, patrně někdo tenkrát věděl, že ty říše rozpadnou a že už v nové struktuře, jak společenských, tak statných, tak ekonomických, říše už nemá svoje místo. A místo toho musí vznikat národnostní státy. A takhle vznikal, aspoň je to můj výklad, i Československo. A jestli tam někde kousek víc vzali z nějaké země, sousední země, nebo přišli o nějaký kus země, to je detail. Ale vznik státu po první světové válce bylo na této základě. Kdežto, a to se týká i Kurdům, ale i ostatním národům ve středním východě. Osmanská říše sáhala z Jemenu až někam do Jugoslávie. A Evropa věděla, že ten muž tam v Bosporus je nemocný, že dřív či pozdě rozpadne. A začali se připravit na ten rozpad. Co bude po tom rozpadu? Ale ten koncept, který použili v Evropě při rozpadu Rakousko-Uherské říše, že vytvořili národnostní státy, stejný koncept tam nepoužili. Dva diplomaté a ještě k tomu nevzdělaný, jeden Francouz, jeden Angličan si sednul u stolu a začali kreslit mapu středního východu, jak bude vypadat po první světové válce. A to bylo to už v roce 1916. To znamená, do konce války ještě zbývalo 2 roky. A takhle vznikaly nové státy, ne na základě toho, jak to provedli v Evropě a naprosto z vůle dvou diplomatů, říkám opět, nevzdělaných. A to jejich rozhodnutí přineslo války, které nemají konec, krev, trápeny a zlo. Takže ani vznik Turecka, ani vznik Iráku, Sýrie či Jordánska nebylo na základě, řekneme, národu, kteří tam žijou, kteří tam mají společný jazyk, či společnou tradici, či společné náboženství, nebo společný směr v tom islámu. Jestli si vzpomínáte, a to se mimořádně líbilo od pana Hinka Kmonička,
téměř všechny králové těchto států nepocházeli z těch zemí. Irákský král nepocházel z Iráku. Sýrský král nepocházel ze Sýrie. Jordánský král nepocházel z Jordánska. Ani marocký král dnešní nepochází z Marocka. Z Maroka. To znamená, skutečně šarlatansky si sedli představitelé dvou mocností, to znamená Francie a Anglie, a rozdělili svět podle svých úvah. Podle svých omezených úvah, či lépe řečeno podle svých ekonomických zájmů. A jim vůbec nešlo o to, jestli tam vznikne válka, jak dopadne osud těch národů tam, osud těch menšin. Tak mluvím třeba, mám na mysli Arménii, že jejich osud jim bylo ukradeno. Přesto já se domnívám, že tam Sykes-Picot zahrnul kurdskou problematiku, zahrnul ji do toho svého původního, do té své původní dohody, a vlastně severská mírová smlouva, která stanovila nebo delimitovala rozdělení Turecka po první světové válce, počítala s kurdskými oblastmi. Oni nebyli, neodpovídali osídlení kurdského obyvatelstva asi úplně přesně, ale ona počítala s velkými oblastmi východního Turecka, které se měly stát i součástí Arménie, nebo spíše řečeno ruského impéria, protože Rusové byli samozřejmě součástí trojdohody, která tenkrát bojovala proti Turecku. A oni kromě toho severovýchodního cípu měli ještě zájem na volné plavbě přes Bospor a Dardanely. Proto mají do dneška speciální režim, který vychází právě ze severských dohod. A pak se stalo cosi, co nikdo neví, co přesně bylo. Ono došlo tenkrát k velice násilnému vystoupení tureckého nacionalismu, vedeného Kemalem Atatürkem, kterého mnozí tady mají zboštěného v této zemi jako idolu sekulárního vůdce převážně muslimské země. A vlastně došlo k revizi severských dohod a mezi lety 1919 a 1923 se vlastně stanovily hranice dnešní Turecké republiky, a tak to byly potvrzeny těmi též velmocemi, kterými ale sekundovaly Spojené státy americké už v roce 1923 v Lozan. A přesně v tomto okamžiku ta lozanská dohoda v podstatě překryla tu severskou, a ten nárok, byť říkám omezený a nedokonalý, ale byl tam nějaký nárok kurdského národa na jeho vlastní stát na národním základě, najednou zmizel. Už tam nebyl. Byl tam jenom Irak, Irán, Turecko, Sýrie a Arménie, které si mezi sebe rozdělili vlastně kurdskou populaci i s její kulturou, své velmi svébytnou, a s jejím jazykem, který pořád my uznáváme tady jako nějakou determinantu národa. Víte, ono je zajímavé vůbec, že teď trošičku skočím do těch obecných úvah, jak se mění náhled na právo sebeurčení, na sebeurčení národů. Mezinárodní právo, tak jak ho známe, totiž vůbec neoperuje, ono operuje s pojmem národ, ale nedefinuje ho nijak. Ono neříká, co je národ a co už národ není. A to je ten základní moment, kdy potom, když mluvíte o právo na národů na sebeurčení a na druhé straně mluvíte o svrchovanosti a územní integritě a suverenitě jednotlivých členských států OSN a o nevměšování se do jejich vnitřních záležitostí, tak musíte nutně narazit na rozpor, protože v současné době vidíme nějakou další vlnu tvorby, dejme tomu, státních útvarů, už nemožná na národním základě. Dejme tomu, že tam hraje větší roli ten kulturní základ. Takže tak, jako byl ten evropský nacionalismus v těch koncem 19. a začátkem 20. století vyzbrojený tou ideologií toho nacionalismu
ta tvorba států tehdy v podstatě se pohybovala na rovině toho nacionalismu, tak dneska on je vyzbrojen úplně jinou ideologií. On je vyzbrojen ideologií práva na ochranu menšin, práva na demokracii, práva na základní lidská práva. On se vyzbrojil, jak říká pan profesor Klaus, tím human rightismem a vzal si jako příklad svoje, nebo jako prostředek svoje humanitární intervence. A tím se vlastně dostáváme k tomu, že ty imperiální mocnosti pořád existují. Oni nepřestali existovat, pane doktore, s koncem první světové války, protože oni neustále tu svoji imperiální politiku praktikují, ale už formou těch přivtělených území. Vidíte ten vývoj, jestli vás můžu přerušit, ten vývoj pochopitelně je samozřejmě, protože mezi tím jsme měli v Evropě takzvanou průmyslovou revoluci, která ovlivnila silně ty dějiny. Pak vznikal jako následek toho jistý kapitál. To znamená, už jsme v Evropě neměli panovníky z panovnických rodin, ale jsme měli buržuazii, která neměla modrou krev, ale měla, ta buržuazie měla peníze, tu moc. A museli tu strukturu změnit. A ta moc, nebo centrála té moci, vždycky putovala potom za těmi penězma, za tím kapitálem. Kde se nacházel kapitál, tak to byl hlavním městem nebo hlavním místem, kde se rozhodovalo a rozhodují do dneska o osudu nás všech. Ale klasická forma toho impéria, nebo klasická forma, co je klasika, že to, co jsme převzali od Římanů, to se setrvalo až do první světové války. A už tehdy jsme věděli, nebo já si myslím, že politologové věděli a statnici nebo vědci přes státní správu věděli, že tahle ta forma už nemůže fungovat. Nemůže teda žít dál, jak Francouzi říkají survivre et survivre. A vymysleli jiné formy, nebo spíš oni nevymysleli. Ten vývoj je donutil, ta evoluce toho kapitalu je donutil, aby vymysleli pro ně výhodné formy nových struktur. A tím vznikaly národní státy. A jestli dovolíte, ale abych se vrátil k tomu Sèvres a Lausanne a k tomu Sillars-Picot. No, já jsem zapomněl, a asi vy taky, že u těch jednání Sillars-Picot, to znamená, u těch jednání mezi Anglií a Francií, kde se rozhodovalo, jak bude vypadat Střední východ, byl i třetí subjekt vždycky přítomen. A to bylo Rusko. A Rusko o tom všem, o těch tajných plánech, Francie a Anglie vědělo. A ten plán částečně byl zkažen tím, že v roce 1917 Lenin udělal revoluci a následně pár týdnů později Trocký to publikoval v Právu a Izvěstích. A tím nějakým způsobem ten plán, ten řekneme imperialistický plán pro Střední východ byl brzděn nebo řekneme zkažen. O tom už věděl i osmanský sultán, co ho čeká. A v tom plánu, že jo, my nesmíme zapomínat, že osmanský sultán nebyl jenom osmanským sultánem, ale on byl chalife. Mm-hmm. On představoval celý islám, celý islámský svět. To je jako když papež by byl i imperatorem. Jo, sundat nějakého panovníka pro Anglii a Francii nebyl problémem. Ale sundat chalifu,
To byla zásadná, zásadná otázka. A v tom plánu Sile Spikot oni sjednali, teda přemýšleli, jak sundat chalifu, protože kdyby ho sundali káfirové, tak do smrti celý islámský svět mají proti sobě. V jedné či jiné podobě. A tenkrát podle toho plánu onen katem sultána měl být hlavní imam z Saudské Arábie, z Mekky. Ale tím, že izvestia a pravda, právo, pravda myslím, pravda. To zveřejnili, tak pochopitelně ta hra nemohla být tak aplikovaná, jak byla naplánovaná. No ale to, že sultána a chalifu zlikvidují, to už bylo rozhodnuté, tak vymysleli nebo měli v záloze druhý plán, plán B. Proč o tom mluvím? Protože to je ten plán B, který ovlivnil ten proces nebo tu změnu od Sèvres na Lausanne. A ten druhý plán byl plán, která byla jako druhý záložný plán schválena v Karlových Varech. Dnešních Karlových Varech. A sice to tak, že v roce 1918, to znamená ve válce, 1918, ve válce, kde hlavně na Balkáně se ještě hodně válčilo a jelikož Osmanská říše potlačila balkánské národy přes 400 let, ta válka nebo řekneme ta vlna těch násilností na Balkáně šlo tak daleko, že když zjistili, že někde nějaký Turek, tak pochopitelně šli po ně. A v té krvavých, nejkrvavějším období první světové války na Balkáně si sedne nějaký turecký generál, paša, do vlaku, protože tenkrát jsme neměli letadla, že jo? Projede celý Balkán. Projede celý Balkán. Nikdo si ho nevšimne a veme si s sebou ještě svého důstojníka a přijede až do Prahy. To znamená, projde 4-5 zemí, kde kdo, když měl možnost, tak zavraždil toho Turka. Ano. Z nenávisti. A dneska má v Karlových Varech velkou sochu. Přesně tak. A to jenom díky tomu, že od roku 1972 o tom píšu, dlouhá léta ani Turci, ale v Československu nikdo o tom nechtěl slyšet. Ne, že bych byl tak chytrým člověkem nebo erudovaným historikem, ne, to bylo skutečně náhoda okolnost, že když jsem byl v jazykové škole v Mariánských Lázních, tak jsme měli nějaký zájezd do Karlových Varů, kde můj učitel mi říká, no, tady bydlí váš prezident, což já jako Kurd jsem se bránil, říkám, ne, on náš prezident nebyl. A jelikož jsem znal už v těch 18 letech, skutečně já jsem čet kde jakou knihu o Mustafa Kemalové. A nikde jsem nečet, že byl v Československu a v Karlových Varech. Takže to se oficiálně, o tom se nesmělo mluvit. O tom jsem mluvil posledních 10-15 let, protože i do těch Karlových Varů jsem vzal x tureckých delegací, takže abych jenom odhalil tu část dějin, který nám byl zatajován. Takže tam se rozhodlo, to byl plán B, že když plán A nevyjde, zase toho sultána a chalifu musí zlikvidovat nějaký Mohamedán. A onen Mohamedánem nebyl nikdo jiný než Mustafa Kemal Atatürk, který měl trochu jiné podmínky, které potom jak Anglie, tak Francie akceptovaly. A to je ten pravý důvod změny od Sèvres do Lausanne.
Určitě. Já jsem tohle to považuji za takovou tu první velkou zmařenou šanci na vytvoření kurdského státu jako samostatné národní entity, která měla tenkrát vzniknout na troskách Osmanské říše, ale právě si myslím, že to byly zase ty imperiální zájmy, tentokrát Francie a Anglie, později i Spojených států, které tomu zabránily. A vlastně to je ta nešťastná realita, kterou Kurdové trpí dodnes, že se stávají předmětem okopávání kotníků imperiálních velmocí. Ono tomu tak třeba nebylo vždycky, ale byly období, kdy to okopávání se projevovalo intenzivněji. A v tom období začali ti nebo druzí zase používat kurdskou kartu a snažili se tomu svému imperiálnímu protivníkovi znepříjemnit život. Těžko říct, jestli nějakou z těchto velmocí podezřívat, že to vlastně kdy s kurdským národem a s jeho aspiracemi na vytvoření vlastního národního státu mysleli vážně. Já jsem se v celku pročítal ty pokusy, šel jsem až zpátky do 17. století, abych se podíval, kdy se vlastně formoval ten novodobý imperialismus, který se potom vlastně vyhrotil v období té průmyslové revoluce. A musím říct, že jsem nenašel. Nenašel jsem žádný takový případ. Vždycky to bylo prostě účelové použití toho vzedmutí, toho nadšení těch lidí a později to skončilo vždycky nějakou katastrofou, buď to vysídlováním Kurdů, jejich přesídlováním nebo přímo genocidou, ke kterým nepochybně došlo, masakry z Kurdů známe ještě z 20. let 20. století a vlastně, když se podíváte i na přelom 20. a 21. století, tak pořád existují. Nicméně my bychom se možná měli v naší debatě malinko zmínit, protože další věc, která mě zaujala při studiu kurdského problému, byla vždycky ta partikularita, jak my ji dneska vnímáme, rozdělením mezi ty čtyři země. Teď ponechám stranou Arménii, která je v tomto méně podstatná. Možná bych měl ponechat stranou i Sýrii, kde nikdy problémy velkého rozsahu jsem nezaznamenal, ale kvůli tomu, co se v Sýrii děje posledních 6 let, tak ji vzpomenout musím, protože samozřejmě kurdský nacionalismus tam v tuhletu chvíli hraje velmi důležitou úlohu. Ty problémy s tím vysídlováním byly jak v Iránu, tak v Turecku, tak v Iráku, tak v Sýrii a v podstatě sledovali za cíl narušit tu homogenitu kurdského osídlení, promíchat je s nějakými jinými etniky, aby nevznikala pokud možno ta souvislá území obývaná většinově kurdským obyvatelstvem. Čili dneska, když se díváme na to, jak bychom definovali to území, tak ho musíme definovat historicky, protože některé vesnice, některé celé oblasti, regiony prostě byly násilně arabizovány nebo turkizovány. Jo, takže těžko můžeme dneska s přesností určit podle dnešního osídlení, komu skutečně to území patří nebo nepatří. Nicméně my se tady bavíme pořád o kurdském referendu, které proběhlo jenom v té jedné části, v tom takzvaném jižním Kurdistánu, v severním Iraku, ale jak se říká v jižním Kurdistánu, v té irácké části, kde se drtivá většina voličů, oprávněných voličů, vyslovila pro samostatnost, pro samostatný kurdský stát. Ale je to jenom jeden z těch čtyřech segmentů, navíc nikoli ten nejvýznamnější. Ten nejvýznamnější je samozřejmě v tom východním a zejména jihovýchodním Turecku, kde dneska podle odhadů žije 14 až 18, někdo říká 22 milionů lidí, kteří se hlásí ke kurdské národnosti a kteří nepochybně
tyto aspirace svých iráckých bratří sdílejí. Čili pro mě vždycky nejzákladnější otázkou bylo, jak se zachová kurdské obyvatelstvo v Turecku. Jakým způsobem bude vnímat svůj boj za svrchovanost, za samostatný stát. A v tomhletom ohledu takovým klasickým příkladem toho kurdského nacionalisty byl Abdullah Öcalan, který vlastně v těch 80. letech zahájil aktivní odpor proti turecké vládě, samozřejmě za podpory mnoha regionálních imperiálních hráčů. Sovětský svaz si od toho sliboval, že to bude jakýsi levicový činitel, který způsobí problémy na jižním křídle NATO. Syřané ho zase vnímali jako svého spojence v boji o vodu, kterou jim začali zadržovat v turecké přehrady. Takže zase tam měl každý tu svoji nějakou agendu a Öcalan, který to asi myslel vážně, tak byl nakonec zadržen na letišti v Nairobi za pomoci CIA a s velkou pravděpodobností i Mossadu, tureckou MIT a předán k soudnímu procesu. Naštěstí. Dneska já neidentifikuju žádnou organizaci zastřešující aspirace Kurdů právě v té turecké oblasti. A to je to, co mě překvapuje, protože se hovoří hodně o Sýrii, hovoří se hodně o Iráku, ale už se méně hovoří o té turecké části, která je nejvýznamnější, která má... Víte, vy jste citoval pana Klause před chvíli. Ten humanismus evropský, nebo nám prezentovaný humanismus, to je pouze maska. Skutečně pouze maska. To jsme viděli i během arménské genocidy. Osmanský sultán byl chalifa, to znamená byl islámský chalifa, a ti, kteří mu dodávali ty zbraně, ti, kteří mu dodávali ty telegramy, což telegram a telegraf tenkrát byl hodně významný při koordinaci té genocidy, byli křesťané. A jenom vzpomeneme si na válku v Sevastopolu. Ano. Že? Krymskou tam válku. Rusko válčilo proti Osmanům a zbytek celého křesťanského světa, to znamená Rakousko, Německo, Anglie, Francie, podporovali osmanského sultána. Ano. A věděli, že z jejich zbraní jsou tam zavražděni křesťané. Nezávisle od toho, jestli je to ortodox, nebo protestant, nebo katolik, nebo adventista. Byl to křesťan. Křesťan stal proti islámovi, stali proti sobě. A celý křesťanský svět podporoval chalifu a jeho sultánat. Takže bohužel, jak neslyším o nějakém humanismu evropském, tak jsem trochu na to citlivý. A nechci teď mluvit o těch humanistických organizacích účelově vytvořených v Evropě a na celém světě, které mají dle všeho jiné funkce, možná jiný zaslany než to humanismus. A když dovolíte, abych se vrátil k těm Kurdům. Takže humanismus neexistuje. Neexistovalo. Humanismus, který my si představujeme jako humanismus, který my si přejeme, aby byl humanismem, tak jak my vnímáme. Je to nějaký prostředek, který slouží kapitalu. Nic víc, nic méně. Je to nová ideologie. Přesně tak. Je to nová ideologie. A já jsem rád, že se v tom rozumíme, protože když já jako Kurd
o tom mluvím tak, jak jsem před chvíli mluvil, tak okamžitě jsem terčem všech útoků, že Kurt zrovna odsuzuje evropský humanismus nebo transatlantický humanismus, který neexistuje. No, humanismus možná existuje. Víte, to, co pan profesor Klaus říká, on je to human rightismus. On je to v podstatě zneužívání ideí humanismu pro ekonomické cíle. Nic víc, nic méně. Ale jestli dovolíte, aby se vrátil k těm Kurdům. No tak Kurdové. Kurdové, kdo jsou Kurdové? Je to antický národ. Jestli tam byli Chetité nebo Churité, kteří potom se míchali se indoevropskými národy, což je dost pravděpodobně. Proč dost pravděpodobně? Protože kurdština skutečně je indoevropským jazykem. A dost blízko třeba k češtině. Ke slovanským jazykům obecně. Když já říkám, že kurdština je blíž k češtině nebo k ruštině než k turečtině, tak někdy vypadám trochu divně, ale tomu tak je. Jo? Takže my jsme příbuzní jazyky. My jsme národ, asi jsme tam byli ještě před indoevropskými, než přišly indoevropské kmeny, tam v té oblasti, pak jsme se s nimi míchali nějakým způsobem a vyznikali z toho Medové, kteří založili v 1612 před naším letopočtem svůj impérium, Medský impérium. A pochopitelně jsou teda spolu s Peršany, protože to jsou naši jediní příbuzní v tomto regionu. Mm-hmm. Ok, tenkrát, tak jak jsem se zabýval, perština a medština byly k sobě daleko blíž než dnes. A dnes třeba, když já mám nějaké i staré perské texty, spíš tomu rozumím než dnešní perštině, protože Peršané potom pod vlivem islámu přijali téměř 45% jejich... Arabizovala se perština. Ale jelikož my jsme žili na horách, a to bylo jediné naše štěstí, a my svůj existenci skutečně vděčíme jenom svým horám, tak jsme svůj ten původní jazyk a původní kultura, původní tradice zachovali. Ano, je pravda, pak přišel Zaradostora, tak Kurdové byli zastánci Zaradostora, který byl ovlivněn s hinduismem. A pak přišel Ježíš Kristus, který dle mého názoru, já jsem o tom psal x článků, nikdo mi to nevyvrátil, to, co píšu někdy, není v souladu to, co katolická církev propaguje, a sice, že Ježíš Kristus pocházel dle mého názoru z Kurdistánu, z města Nusaybin, protože on mluvil staroaramejštinu. Ano, on mluvil staroaramejštinu a jeho jazyk Ježíše Krista. Ježíše Krista. On mluvil hebrejsky. On nemluvil hebrejsky. Proč to říkám? Protože často slyším, že Ježíš byl Žid. Já od samého začátku tvrdím, nebo od samého začátku už desítky let, tvrdím, že Ježíš Kristus nebyl Žid. Byl Aramejec. A jeho apoštolové mimo Pavla taky byli Aramejci. No protože byli jeho přátelé a spolu jak komunikovali, když neuměli hebrejsky? Aramejsky. Takže aramejsky. A kde žili Aramejci? Kolem Nusaybina, o kterém jsem psal před 10 dny jeden článek, který se jmenuje Zrůdnost, protože Turecko tak chce to celé to město, které je asi 12 000 let staré pod vodou. Pod jakou vodou? Pod vodou biblického potoku Tigrisu. Jako pomstu.
A odtamtud asi pochází Ježíš. Do dneska tam žijí asi 3,5 tisíce Aramejců, kteří skutečně ještě mluvějí, používají, což já, kdybych byl místo UNESCO nebo těch mezinárodních organizací, tak bych skutečně je vzal jako do rezervace, bych učinil vše, aby ta kultura nějakým způsobem přežila. Nicméně, takže Kurdové jsou potomci těch Medů. My mluvíme indoevropským jazykem, nechci říct indogermánským radši, a kurdština je blíž k slovanským jazyku, daleko, daleko blíž, než k turečtině, s kterou nemá nic společného. A k arabštině taky ne. A žijeme tam už 30 let. Jestli 500 let, 600 let, to nevíme. Ale 30 let. Někdy v 12. století najednou začaly přijíždět nájezdnici ze Střední Asie. To je z Turci. A bylo to. Začali zničit všechno. Všechno, co jsme měli. Všechno, co my, ne my Kurdové, všechny ty antičtí národy tam vybudovali. Zničili to. Ten Nusejbin, o kterém stále píšu, ale aniž by měli důvod, protože dobili budeš. Ale proč ničit? Proč zničit? Proč devastovat? Protože oni k těm hodnotám, které my jsme měli, neměli žádný vztah. Oni byli kočovníci, pro ně nějaké historické památky neznamenají vůbec nic. Jako dnes, včera večer jsem se ještě díval, jak dnešní Turecko s dynamitama ničí ten Nusaybin, to město, který je 11 000 let staré, že jo? Odkud dle mého názoru pochází Ježíš Kristus. Takže Kurdové jako původní obyvatele v té oblasti byli ovlivněni Zaradostorem, byli ovlivněni Ježíšem Kristem, byli ovlivněni judaismem, a pak násilně, skutečně násilně, islamem. Ale ty tři faktory vždycky zapomínáme. Aspoň evropští historici. Nebo i dnešní novináři, když píšou o Kurdech, tak říkají, no jo, valná většina jsou to sunity. Konec, basta. Schluss, aus. Ne, vůbec ne. Kurdové jsou dodneska zastánci Zaradostora, možná v jedné či jiné podobě, jako je jezidy. Dodneska, jak v Izraeli, tak v Kurdistánu máme svoje židy, kterým jsme vděční, že zachovali aspoň část té kurdské kultury, která byla v ohrožení. Máme... V šíjských oblastech máte šíjské Kurdy a v sunnických oblastech, tam jsou hlavně šáfijovští, ale jsou i hanifovští Kurdové. No, takže ale máme i svoje křesťané, že jo, já čtu, a vy to určitě znáte v Evropě, pořád se mluví o Arménech a Arménci, ne, já jsem kdysi v Kentu, když jsem přednášel v Anglii, ale i v Spojených státech, jsem se snažil jim aspoň tak trošku otevřít oči. V Německu existují dva výrazy. Pro jazyk. Umgangssprache, Gebetssprache. To znamená jazyk modlitby a jazyk komunikace. A nyní, vy to znáte, i v minulosti křesťané v kosteli museli uměli jenom faráři, že jo? A tím vznikal ten konflikt, že věřící nerozumí, co říká farář. Ale jazykem modlitby byla latina. A nebo řečtina. A nebo řečtina. A jelikož Kurdové žili 30 let s Armeny, nelze říct, že v jedné vesnici polovina byli Arménci a polovina Kurdové.
Ne. A právě proto jsem vytvořil nový klíč k rozpoznávání, kdo je Kurd, kdo je Armenec, kdo je Kurd, který patřil k arménské církvi. O tom Arménci nechtějí, jejich historici nechtějí slyšet. A kde je Armenec, který skutečně taky byl Arméncem a patřil k arménské církvi. Jako moje babička. Rozhodně jsem přesvědčen, že byla Kurdka, ale patřila k arménské církvi. Doma mluvila arménsky, kurdsky a v kostele arménsky. Takže nelze říct, že Kurdové nebyli křesťané, ba neopak. Byli, ale patřili k arménské církvi. Proč k arménské církvi? Jak vy to víte, Armeni byli druhým národem, který přijali křesťanství jako statné náboženství po Etiopii. A Řím přišel 150 let po nich. V tom třetím století někdy. Čtvrtým dokonce. To znamená, to, co tím, že Vatikán je v Římě, zdaleka nic neznamená. Nejdřív křesťanství přijali Etiopiané jako státní náboženství, pak Arménci a 150 let později teprve Řím. Ale když Arménci přijali křesťanství, kde žili 30 let Kurdy, Já si neumím představit, že Kurdové by zavřeli svoji dveře před tu vírou. Hlavně třeba v mém rodném městě, který byl hlavním městem arménského království. Takže pochopitelně i Kurdové byli křesťané. A jsou do dneska. A jsou do dneska. Tím rozdílem, že jsme neměli Biblii. Já jsem začal s překladem. Takže Kurdové jsou křesťané, Kurdové jsou Židé, máme 250 000 Židů v Izraeli, kterým, jako málo který národ na světě, jsme pomohli při jejich exodus z Kurdistánu do Izraele. Ano, jeden z mých obchodních partnerů v Izraeli, že vám do toho skočím, se jmenuje Idan Barzani. Ano. Čili je z Barzánu severním, ale dnešním severním Iraku. Ano, ale nejenom to. Když jsem zveřejnil článek, že první žena rabin byla kurduská židovka, která se jmenovala Asana Barzani, to znamená, která musela pocházet ze stejného rodu jako dnešní kurdský prezident, a to v tom 17. století, tak judaisté se na mě prostě dívali divně, protože že jo, v judaismu žena, aby byla rabinka, to není zvykem. To znamená, my jsme u sebe byli propojeni se všemi těmi starými náboženstvími, jako je judaismus, jako je křesťanství, jako je Zarathustra a podobně. A ten islám jsme museli nějakým způsobem přijímat. Protože oni zmasakrovali 50% kurdského obyvatelstva. Ale naštěstí, hned, abychom se bránili k arabizaci, jsme vytvořili svůj vlastní směr, a to je šafia. A není pro vás žádným tajemstvím, že ten, kdo přinesl do Egypta sunitismus a šafia, byl sultán Saladin. Kurd. Rodem. Hádal jsem se s mnoha Araby na tohleto téma, pane doktore, kteří mi tvrdili, že nikdy nebyl Saladin. Kurt, já jsem říkal, nezlobte se, přátelé, ale v tom případě neznáte svoji vlastní historii. Saladin byl Kurt no. Jako poleno. Já jsem přijel třeba v tomto roce do Sudánu, který jsem neznal tak dobře jako Egypt.
A kamkoliv, kdy jsem přišel, jsem říkal, že jsem Kurd, tak okamžitě mě obejmali. Okamžitě mluvili o sultánu Saladinovi a o všechny jsou vděční, že sultán Saladin, že jo, do příchodu sultána Saladina do Egypta a do Sudánu obě ty země byly šiitské. Ano, ismailické. Přesně tak. A on za velice krátkou dobu, za pár let, propagoval sunnitismus, ale nejenom sunnitismus, ale šafia. Ano. To znamená, na světě jsou tři národy dohromady, které patří k šafia. Kurdové, Egyptiané a Časudánu. Ano. Proč? Protože sultán Saladin to tam přinesl. Si teď nejsem jistý, jestli to není část Maroka, protože tam mám ten pocit, že... Jeho synové tam měl, ano. Jeho synové tam měl a tam založil taky hudební akademii. Synovec to. Ale je to nepatrný část. To znamená, my sice patříme k islámu, ale máme svůj směr, který je mimořádně tolerantný. Mimořádně tolerantní. Spolu s Hanifovskou školou, šafijovská škola je nejtolerantnější. Mezi muslimskými společnostmi. My jsme snad jediný národ na světě, kdo nepronásledoval Židy. Mm-hmm. A naopak jsme vždycky k sobě chovali jako bratři. A v tom 49. nebyt kurdských kmenů, který pomáhali našim bratrům, to znamená našim Židům, aby se odstěhovali do Izraele, nevím, jak by dopadly. To dneska v Duhoku, to dneska v Akre, to dneska v Záchod, to jsou kurdská města, jejich majetek je zachráněna. A čekáme, než se nějakým způsobem to vyřeší, Bůh se vrátí a podobně. Takže Kurdové tam žijou, jsou obyvatele toho regionu, své vlasti už 30 let. My nemáme s Turky jazykově, kulturně nic společného. My nemáme s Araby kulturně, jazykově nic společného. A svět nás nutí, abychom s nima žili. Mm-hmm. Okay? Proč? Protože, tak jak v Biblii tak je psáno, je, Kurdistan je raj. Skutečně raj po všech stránkách. Když já jsem v těch 70. letech mluvil neboštíkám Hanzelkou o Kurdistánu, oni vydali, udělali si ve své kariéře první výjimku a vydali album. Že oni vždycky psali knihu, sestopisné knihy, ale album nikdy nevydali. Jedinou výjimku udělali pro Kurdy a sice vydali to ve třech jazycích. Ne v češtině, v angličtině, v němčině, v ruštině. A když jsem se jich ptal, proč, říkal, protože my jsme tak zamilovaní do Kurdu a chtěli jsme jim nějakým způsobem pomoct, aby svět je poznal. A když jsem se jich ptal, a jaký jste měli pocit, když jste přicházeli do Kurdistánu, říká, jak to, tenkrát jsem byl ještě medikem, že jo? Já jsem byl ještě studentem lékařské fakulty, když jsem chodil k Hanzelkovi v Praze 6 do jeho domu téměř každý týden, aby mě otevřel oči směrem do politických záležitostí světa, což jsem mu vděčen. Proto říkám, že můj prvním učitelem v tomto směru byl Hanzelka. A já jsem se ho ptal, jaký jste měl pocit, když jste přicházeli do Kurdistánu. Že jste se zamilovali do té země. Říkal, no jak to? Jaký bych měl asi mít pocit, prosím tě. My jsme jeli z Jemenu. Jeli jsme 20 kilometrů přes poušť a najednou jsme v nebi spatřili ptáka. A já jsem Zigmundovi říkal, hele, Míro, tady začíná život. Mm-hmm. A to byl Kurdistán. Mm-hmm. Takže my žijeme v takém regionu, kde skutečně 30 kilometrů není nic. A pak Bůh nám obdaroval tu zemi, která je právem definovaná jako raj. Ale to je taky raj, který se stal naším největším neštěstím. Protože my jsme nejbohatší část tohoto regionu a to je důvod, proč musíme být potlačeni do dneska. Jiný důvod tam není.
Že jo? My mluvíme pořád o ropě, ale to není jenom ropa. Daleko dražší surovina, když máme mluvit o surovině, v tomto regionu je voda. Že určitě vy jste sám zažil, že litr vody je třikrát dražší než litr benzínu či nafty. A stejnou hodnotu mají pochopitelně zemědělské produkty. To, co kurdský zemědělec produkuje, ten Bedouin, třeba za berana dá všechno, co má. Protože on berana nemá, protože nemá trávu, protože žije v poušti. Takže to bohatství, které nám obdaroval Pán Bůh, se stal v tom 20. století naším největším neštěstím. Ono, to bohatství v dnešním světě nespočívá jenom v těch nerostných zdrojích nebo v těch obecně přírodních zdrojích. Víte, to bohatství dneska, které kolikrát se stane těm národům prokletím, jsou ty tranzitní trasy. Protože vy samozřejmě to bohatství musíte nějakým způsobem dopravovat k jeho konzumentům. A já se již několik let snažím dokázat, že vlastně celý plán, a teď se dostáváme trošičku do té současnosti, vzniku islámského, takzvaného islámského státu, protože v podstatě je to jenom umělý konstrukt, nikdy nic podobného neexistovalo, nemělo to ani vzdáleně struktury nějakého nějaké státní instituce, tak bylo vlastně jenom o té energetické trase. Bylo to jenom o tom, jak Saudská Arábie a Katar potřebují dopravit svoji ropu a plyn blíže Evropanům, nebo blíže do Evropy, která je tím konzumentem. A vy jste vlastně, pane doktore, na kříži, nebo na křižovatce všech těchto energetických tras. Protože když chcete dopravit ropu a plyn z Iránu, ze severního Iraku, vlastně jedna z těch nejdůležitějších tras vede právě přes kurdská území. A úplně stejně já teď vnímám tu vlastně ten boj o ta kurdská území na severu Sýrie. Při plném vědomí toho, že samozřejmě ta demografická mapa se za posledních, dejme tomu 60 let i v Sýrii měnila a často ne dobrovolně. A tam vidíte v zásadě to jednolité území, které vede od Ain Diwaru, kde naproti je město Cizre, že jo, tam je ten slavný římský most, přes který pochodovali ještě legie do sasánovské Perzie, přes Kamišli, Ain Arab, Kobani, a pak je vlastně ta uměle vytvořená přetržka, kde Turci si vydupali tu svoji enklávu na severu Sýrie, okolo města Al-Bab a Manbij, kde v podstatě anektovali kus syrského území, ale on ten nejdůležitější motiv není, že by tam chtěli bránit nějakou turkmenskou nebo tureckou minoritu, ale je to především, aby vám přerušili tu jednolitou trasu k tomu moři. Jo, protože Afrin, tam už je zase Jabal Akhrat a tam už zase žije poměrně konzistentně kurdské obyvatelstvo s křesťanským, právě s těmi Armény. A pak už ten poslední kousíček k tomu moři, prostě přes tu Antáky, to je ta druhá otázka. Ale to je dneska ten moment, že Kurdové v podstatě nemají akces k moři. Jo, nemají kudy se k tomu moři dostat a pro ně je dneska životně důležité, aby to svoje přírodní bohatství anebo přírodní bohatství jiných transitní trasou uměli k tomu moři dostat. Jedině tak se stanou pány svého osudu. A víte, promiňte, ale, pořádku. Ale kdyby Kurdové trochu mě poslouchali, tak my bychom skutečně na tu ropu mohli na chvíli zapomínat, protože my máme daleko cennější surovinu a to je voda.
A voda bude rozhodujícím faktorem v tom 21. století, nejen v tom regionu, ale i na celém světě. Souhlasím. To znamená pitná voda. Souhlasím. Ropu najdete kdekoliv. A když nemáte ropu, máme dnes fotovoltaiku. To znamená možnost, jak získat nějakou energii, elektrickou energii nebo jakkoliv energii, dnes není problémem. To nám dokázal dokonce člověk, který se automobilovým průmyslem neměl co dočinění, začal stavět auto Tesla. Které jezdí na elektriku, tak jak jsem prostudoval tu technologii, za chvíli dá na střechu nějakou fotovoltaiku, nějakou ten a bude moci jezdit ten. Já si myslím, že daleko důležitější v tomto regionu je voda. Pane doktore, a daleko cennější bohatství pro nás. Já se v tuhle chvíli musím vrátit ještě k tomu zpátky. Přešli jsme. Vy určitě máte pravdu, že jsme překážkou pro jisté mocnosti v regionu tím, že Kurdistán leží tam, kde leží. Řekněte mi, pane doktore, jenom jednu věc. Ano. Na území kurdské autonomie v severním Iráku, ano. Když to takhle nazvu eufemisticky, ono to není úplně přesný. Kurdská regionální vláda přidělila licence na těžbu a na prospekci ropy a plynu. Komu? No, to je právě ta otázka. Ano. 100%, nikoliv 90 nebo 95, 100% těch firm jsou firmy americké. Ne, vůbec ne. 100%. Ne, vůbec ne. 100%. Ne, vůbec. Nenašel jsem tam jedinou firmu. Ne, kdepak. Ruskou, čínskou. Kdepak, pane Makovat, my jsme opravdu nejsme zase tak hloupí. Sice jsme naivným národem, jsme srdečným národem, a dlouho jsme byli naivným národem, kterého kde kdo tahá za nos. Ale my nikdy nezapomeneme na rok 1975, kdy řadu let Spojené státy nám slíbili hory doly a pak nás hodili do rukou Saddáma Husajna. Při tímto naivismem jsem vás právě chtěl varovat. Ano, právě proto před 4 měsíci, kdy jsme měli tušeny, co ještě přijde na nás. Protože já vám řeknu otevřeně, možná kdybych teď mluvil před BBC nebo CNN, by to byl skandál, ale tam jsem nešel. Ne. My jsme hru bohužel spojenců rozkoukli před rokem. Mm-hmm. Pochopili jsme, že chtěli nás využívat k dobývání Mosulu. Ano. K dobývání Mosulu a pak nás zahodit. Ale právě proto, já jsem vděčen panu Barzanimu, že k tomu dobývání Mosulu si nezapůjčil. Neangažoval se tam. Jednak se tam stal masakr, o kterém nikdo tady nemluví. A podle našich statistik, když my jsme chtěli o tom mluvit, jako Kurdové, že tam došlo k masakru nejmín 300 000 lidí, tak okamžitě kurdské agentury byly pod útokem, aby se o tom nemluvilo. Ne, my jsme do Mosulu s nima nešli, protože jsme věděli, že dojde k masakru jednak. A jednak, když Mosul s nima dobijeme, což pro Kurdy opravdu žádný problém není, tak jsme mimo hru. Ale právě proto v těchto dnech, kdy se jednalo o Mosulu, Kurdové začali jednat s Ruskem, vedli velice intenzivní obchodní jednání, které skončily před 4 měsíci nebo před 3 měsíci v Sankt Petersburgu, když tam byl ten forum, ten mezinárodní ekonomický forum, kdy došlo k podpisu gigantické smlouvy, smlouvy mezi Kurdskou autonomní republikou nebo Severní Irák a mezi Rožneft. Kde Rosneft slibuje podle té smlouvy, pochopitelně tu smlouvu jsem viděl,
že bude investovat do 2 let, ne do 10 let, do 2 let téměř 3 až 3,5 miliardy dolarů. Což za posledních 3 měsíců, tak jak jsem informován, aspoň došlo k investici 1. miliardy, což je blesková akce. A souběžně před 3 dny Kurdové podepsali s dalším ruským gigantem další smlouvu a o Gazpromu vůbec nemluvím, o té smlouvě, že to je oblast zase plynu. Takže ne, zase tak naivní nejsme, naštěstí jsme. Sice vždycky věříme v přátelství, máme důvěru v lidech, ale naštěstí jsme se probudili, oni nás probudili, oni nás naučili, že přátelství neexistuje, že ten svět je, hlavně svět kapitalu, je svět zrad a podrazu. Takže jsme učinili ty potřebné kroky a dnes myslím, že ruské firmy mají víc licenci než Chevron, který je v regionu. Takže snažíme se tam, nebo kurdské vedení se snaží tam udržet nějakou rovnováhu mezi ruskými a americkými firmami, ale za poslední 4 měsíce těch počet licenců, které obdrželi Rusové, došlo k dramatickému zvratu. Úplně. A to samé s Čínou, protože že jo, asi 14% akcí Rosneftu koupila Čína a Rosneft zase koupil největší indickou ropní společnost. To znamená, Čína má eminentní zájem o prosperitu Rosneftu v Kurdistánu a pochopitelně jsou tam i jejich technici, protože jsou společníkem Rosneftu. Ale nezávisle od této konstelace, v těchto dnech kurdské vedení vede ještě s čínským gigantem. Opět dohaduji a dojde, já si myslím, že v příštích dnech k podpisu smlouvy, aby i Číňané byli v terénu přítomní. Právě proto já si nemyslím, že Rusko dovolí tomu Turecku, aby opět zasahoval se svým vojskem okolo Idlibu. Že oni čekají na každý ten. A je pravda, že před 10 dny Putin byl v Ankaře, ale naštěstí Putin už toho Erdogana zná, takže hraje jeho hru, sice se obejímají a chovají se vůči sobě velice přátelsky, jakoby před kamerami, ale já si myslím, že už ani ten Putin není tak naivný, jak býval ještě před 3 roky. A podívejte se na návštěvu krále Salmana v Moskvě, vždyť to je přece historická událost, která nemá srovnání, protože je to první návštěva saúdsko-arabského krále v Moskvě a samozřejmě předznamenává ten hořký konec toho saúdského projektu takzvaného islámského státu, kdy je potřeba teď uklidit, zamést, tak aby se nedalo prstem ukázat na konkrétní viníky celé té situace. A na druhou stranu to zase znamená, že ta regionální geopolitická rovnováha se vychyluje. Ukazuje se, že ta americká zahraniční politika skutečně ztrácí dech a může udržovat ten svůj význam na Blízkém a Středním východě už jenom silou své vojenské přítomnosti, kterou tam nepochybně má. Ale víte proč?
Protože ani Evropa, ani Spojené státy nemají koncept, nemají vizi. Nemají armádu, pane doktore. Co je vám platná technologická převaha, když, jak říkal pan profesor Piťha ve své slavné řeči ve svatovické katedrále, když nemáme mužů již, paže by uchopili ty zbraně. Ty imperiální mocnosti už dneska, staré imperiální mocnosti, nedisponují těmi armádami disciplinovanými, které měly na přelomu 19. a 20. století. No, ale ani nemají vizi. Dneska využívají právě národy v oblasti na ty proxy války, na ty proxy tažení jeden proti druhému, kde podporují jednu, druhou, anebo pokud možno úplně všechny strany konfliktu, aby se ti lidé tam co nejvíc vyčerpali. Čili to je ta nová imperiální politika, kterou hraje nepochybně Rusko, kterou hraje nepochybně v tom regionálním rozměru Turecko, Irán, a kterou samozřejmě hrají i ty evropské, ty euroatlantické mocnosti. Samozřejmě. Hraje i Izrael, protože Izrael má přece taky svoje zájmy v celé té oblasti. Ale samozřejmě, ale člověk by očekával od té transatlantické civilizace, aby měl nějaký koncept, aby měl nějaký plán, aby měl nějaké vizi, nejenom pro sebe, ale pro lidstvo. Protože že je to největší civilizace v současné době, která odumírá, která je v rozkladu, ale já jsem si vždycky doufal, že ta transatlantická civilizace najde v sobě bude tu mít sílu. Plané. Bude mít sílu v sobě k sebereflexi, že, jako umírající člověk, že jo, do posledního dechu se snaží prostě se nějakým způsobem se z toho zotavit. Ne, on skutečně odumírá, a já jsem měl poslední naději, když vyhrál, to vám říkám otevřeně, když vyhrál pan Trump. Já jsem si myslel, že v jeho osobě ta transatlantická civilizace najde nějakou sebereflexi. Všichni jsme bohužel. Ne. A dnes jsem pochopil, že Bůh pana Trumpa zlikviduje ta civilizace, nebo ho budou tak omezit, že to bude zase další figurka v tom Bílém domě. Ten systém jede podle svého, pane doktore. No. Tam je vidět, že nemá vůbec žádný vliv na to, kdo tam vlastně sedí, nebo jenom minimální vliv. Samozřejmě zabránili jsme tomu nejhoršímu, co se dalo, společnou rukou, to znamená nástupu Hillary Clinton do Bílého domu, protože to by bylo neštěstí jak pro vás, tak pro nás. Ale s Trumpem samozřejmě k nějakému zásadnímu obratu nedojde. A teď mi řekněte jednu věc. Když jsme nadčetli ten hrůzostrašný osud té euroatlantické civilizace, co my v tom teda jako Česká republika? Protože jsme tady oba Češi a samozřejmě sledujeme to, co se děje v oblasti, protože je to tradiční oblast, kde české firmy pracovaly, kde jsme se podíleli na budování států, kde jsme pomáhali ekonomice, kde jsme pomáhali vzdělání, technickému vzdělání místního obyvatelstva. A máme tradici. Česká republika je tradičním partnerem těchto zemí a celku jsme tam vždycky nacházeli dobrý trh pro svoje produkty, protože jsme právě nebyli bráni jako ti imperiální dominátoři, kteří se tam chtějí prostě vloupat a všechno přizpůsobit svému obrazu, ale že jsme se snažili skutečně o pomoc. Ano. Byť zaplacenou, my se nemůžeme dovolit, abychom dělali velká gesta, ale oni ty velmoci sice vám někde něco dají, ale to jsou ty drobečky z toho, co vám předtím ukradli. A to je právě ten velký projekt té paroplynové elektrárny u Erbílu, který byl v podstatě takovým nějakým velkým tématem česko-kurdských obchodních vztahů, a který nakonec skončil naprosto klasicky, jak musí skončit každý romantismus. To znamená, že ten EGAP tak dlouho váhal s pojištěním úvěru pro firmu PSG International, až nakonec tenhle ten projekt budou realizovat Němci, kteří tu odvahu, nebo ani ne tak odvahu, no to není o odvaze, ono je to o informacích a o tom, jestli dokážete některé věci ještě politicky ovlivnit nebo ne. Česká republika je bohužel příliš malá na to, aby mohla garantovat, že dokáže vlivem své zahraniční politiky zabránit
nějaké politické komplikaci. Ale vůbec ne. Jako, promiňte, to vás musím trochu korigovat. Česká republika nebo Československo na to, že mělo jenom 15 milionů obyvatel a dnes máme 10 milionů obyvatel, měl na světě takovou autoritu, morální autoritu, kterou by i Němci, i Angličané, i Francouzi by záviděli. V Izraelu, když přijdete, určitě jste tam byl, tak jeden z největších avenů v Tel Avivu ještě dodneska nese jméno Masaryka. A dodneska, 4-5 generací poté, všechny Židé jsou vděční Československu. Československo, které už není to Československo, které bývávalo za Masaryka i potom. A podobným způsobem Česká republika nebo Češi podepsali pod naším osudem nebo do našich dějin. Není žádným tajemstvím, ale tady se o tom nemluví, že již v roce 67 pan profesor Hájek, Jiří Hájek, na půdě OSN, a to byl poprvé v dějinách OSN, přednesl kurdskou otázku. Z čistého nebe, jakoby. Že já jsem potom měl tu čest, tu možnost ho poznat osobně, bydlel v zahradním městě a navštívil jsem ho dost často. A tohle to se zapsalo do našich dějin. Pro vás možná, že byl bezvýznamný nějaký krok, ale pro národ, který desítky let byl potlačen a dodneska je potlačen, aby v 67. nějaký představitel nějakého malého národa nebo malého státu na půdě OSN mluvil o kurdské otázce jako poprvé. No tak pochopitelně naše děti o tom čtou ve škole. Za druhé, Československo tenkrát v těch 50. letech přijalo řadu kurdských studentů, kteří se stali následně čelnými představiteli našeho národa. Profesor Kasım Lu byl legendárním vůdcem Kurdů v Iránu, který byl zavražděn ve Vídni. Takže a těch významných kurdských osobností, kteří projeli přes Prahu, je X. Ale vy jste, nebo my jsme tady, takzvané po sametové revoluci, se dostali na nějakou cestu, kterou já neumím definovat. Kde jsme rozbili, rozkradli, zničili všechno to, co několik generací, nejenom v Čechách, ale v zahraničí, vybudovali. Ano, ja? Naprosto přesně. A když přijde holandský nějaký obchodník do Erbilu, tak já nevím, jestli něco tam dokáže zařídit. Ale když přijde Čech z Prahy nebo odkudkoliv, i do Duhoku nebo Zacho, tak všechny prostě mají otevřené dveře. A měli otevřené dveře. No ale tady ta tradice i v průmyslové oblasti. Já jsem projel Súdán tento rok, Egypt, znám Kurdistan, znám téměř celý Střední východ. Všude najdete stopy Československa. Všude. Ať je to u Asuanu, ať je to v kahirských ulicích, když najednou vidíte, že tam jezdí někdo na javě a podobně. Ale chyba není tam, chyba je tady. Víte, aby jsme to úplně nehodnotili jenom negativně, já jsem v poslední době, v poslední historické době, dejme tomu těch posledních 6 let, velice hrdý na postoj České republiky vůči událostem v Sýrii. Ten postoj České republiky je pro Evropskou unii naprosto nepochopitelný a neuchopitelný. Oni se domnívali, že to
třeba vyřeší tím, že nám přidají někde peníze. Já jsem mluvil o ekonomice, chápete, jo? Ano, je to škoda, skutečně je to škoda, že to dědictví, které jste převzali. Ale já mluvím taky o ekonomice, pane doktore. To je úplně přesně stejná věc. My jsme přece tu Sýrii leta, desetiletí budovali. Desetitisíce českých lidí stavěli rafinérie v Homsu, stavěli plynovody a ropovody a najednou ta Evropská unie se dívá na Českou republiku a na její postoj vůči Sýrii a říká tady brutální diktátor, jak ho můžete podporovat, a my říkáme, protože to není tak. My máme tu fyzickou zkušenost a víme, že to tak není, že vy lžete. A v podstatě to jsou takové ty světlé momenty a je to vždycky o té ekonomice, protože ta ekonomika je determinantou těch politických vztahů. Nemůžete si něco přečíst v knížce a říct, ono je to tak, ale jiný autor vám to vylíčí přesně opačně. Jo. Přesně tak, jak to vyhovuje. Musí to být ta fyzická zkušenost, musí tam být ta výměna těch mozků, musí tam být ta fyzická zkušenost tou zemí. Pokud jsem v té zemi nebyl, neznám ty lidi, nemluvil jsem s nimi, nevím, o čem přemýšlí, o čem sní, co je jejich hnacím motorem, tak vůbec nemůžu si dovolit hovořit o tom, že je to tak nebo onak. Čili já jsem hrdý na postoj České republiky vůči Sýrii, protože je vidět, že tady nepodlehla konformismu anebo tlakům zvenčí, abychom se přizpůsobili takzvané společné zahraniční bezpečnostní politice. A pokud by přistupovali všichni ke kurdské otázce, ke Kurdistánu tímto způsobem a pokud by skutečně hodnotili pouze objektivní fakta a věci, které skutečně znají a zbavili to prizmatu těch imperiálních aspirací a ambicí, jejímž účelem není nic jiného, než okrást zbytek světa a sám se mít na jejich úkor dobře, no tak ale bychom určitě, ale tady určitě, neseděli a nemluvili ale, o kurdském státu ale, jako o nějaké ale určitě, chyméře. Ale víte, já si přeji a je to můj sen, aby ta spolupráce mezi Kurdistánem a Českou republikou se dostal na úrovni, kterou zaslouží. Češi mají otevřené dveře v Kurdistánu. Když dnes se obrátíte na politbyro PDK vládnoucí strany, tak hlavním strategem je Remzi, který byl vyškolen v Praze. Když se obrátíte donedávno ještě velvyslanec Iráku ve Vídni, Tarek Akrevi, byl absolventem ČVUT. Když se obrátíte na nejvýznamnějšího, řekneme, největší autoritu v oblasti ropy, no tak je to náš Bedrcha, absolventem ČVUT. Chápete mě? A Česká republika má tu možnost, nebo ty rezervy, ty šance v Kurdistánu. Hlavně má otevřené dveře, o kterým ani české firmy nevědí. Já bych si přál, aby ten vztah mezi Československem a Kurdistánem, nebo Českou republikou a Kurdistánem, ale i Slovenskem, protože máme desítky našich kluků taky studovali v Bratislavě, v Košice a podobně, aby se nějakým způsobem se oživilo. To, že nás nikdo už nezastaví na té cestě k svobodě v irákském Kurdistánu, je téměř jasné. OK, Irak uvalil na nás embargo 4 dny, že jo? Uzavřel vzdušný prostor pro všechny letadla, si mysleli, že tím nás dostanou. Dnes ráno, než jsem jel přes mobil, jsem poslouchal z poslední zprávy, že toto embargo už zrušili, nebo ten vzdušný prostor už je dostupný. Takže každý ví to i Erdogan, že nás na té cestě ke svobodě už nikdo nezastaví. Kdyby to bylo tak, že není to reálné, určitě země jako Rusko by nezačalo hlavně v těch kritických chvílích tam investovat tolik množství finančních prostředků.
ale i Američané, že nestáhli svoj vojsko z Kurdistánu, ba naopak poslali ještě 1700 dalších odborníků do Kurdistánu minulý týden. OK, my musíme to nějakým způsobem přežít, že naši sousedy budou ještě chvíli štěkat. Ale to je oblast, řekneme, politiky. A v oblasti ekonomiky Česká republika nestavěla jenom v Sýrii, ale ty gigantické rafinerie v Iráku. Určitě. Všechny vodní nádrže, Sigma Olomouc, Sigma Lutin. Strojexport, který dělal vrty vodní. No, a dnes je ta nejvýhodnější chvíle se angažovat v Kurdistánu. Protože až to dobije, až vyhlásíme Kurdistán, no, tak tam budou všichni, že? Už dávno. Oni už jsou tam dneska. No, proto tam máme taky obchodní zastoupení, no. Což je věc, která se taky téměř tají, že Česká republika otevřela v Erbilu generální konzulát, který je vlastně součástí velvyslanectví v Bagdadu. Ale, ale při té příležitosti bych chtěl teda poděkovat panu Jaroslavu Bašlovi. To byla jeho zasluha. Já jsem tenkrát skutečně obcházel několik zemí, abych je přesvědčil, aby otevřeli nějakou diplomatickou misi v Kurdistánu. Já jsem dokonce setkal v Karkuku s americkým generálem, který byl odpovědný pro celý Kurdistán. Že já jsem se ho ptal, proč nechtějí otevřít v Erbilu nějaké diplomatické zastoupení, nějakou misi. Říká, ne, to bychom s tím moc draždili Turecko a to si nemůžeme dovolit. Ale já jsem věděl, že jakmile nějaká země učiní ten krok, tak ty ostatní přijdou za nima. A ten první krok právě učinila Česká republika v osobě Jaroslava Bašty, a ani ne 6 týdnů později najednou se objevil v Kurdistánu Primakov. Následně otevřeli konzulát Rusové a pak Francouze a pak... Takže chápete, i v našich novodobých dějinách Česká republika a Československo určuje ten tón. A my jsme pochopitelně tak potlačený národ. Nějaký jiný národ by na to zapomněl rychle. Jenže my jsme potlačeni a byli jsme potlačeni. A to 100 let, že jo? Možná i víc. Takže každou tu podanou ruku přijímáme jinak než ostatní národy. Proto když opravdu, skutečně, kdybyste se pohyboval v Erbilu nebo v Duhoku, trochu mezi kurdskými politiky, tak téměř každý zná Jaroslava Baštu. Přitom Jaroslav Bašta navštívil možná 50 zemí, kde ho nikdo ani nezaregistroval. Ne. Vidíme tenhle ten krok jemu osobně a v jeho osobě České republice. Já moc krát děkuju i za pana Baštu, který je mým osobním kamarádem, přítelem, jsem tomu rád i za Českou republiku, ale vám jako Čechovi nebudu děkovat za Českou republiku, ale jsem moc rád, že jsme si mohli dneska o té kurdské problematice popovídat. Možná se k tomu ještě v budoucnosti vrátíme, protože to je téma, které je živé a které se vyvíjí a každého půl roku může vypadat nějak trošičku jinak. Čili já vám děkuju za váš čas dneska, pane doktore, a byla to jako vždycky velmi příjemná diskuse. Děkuji. Já vám taky moc krát děkuji. No. Mít přátelé v Čechách vždycky. My říkáme, člověk může koupit všechno, ale přátelství nikoliv. Nedá se. A děkuji. Děkuji.